Takže teď jsme v táboře a připravujeme se na výjezd na koních do hor. Teď jsme to měli nějak maličko, je to je legrace, ale není. Je to skutečné. Kobylka je ta, co jsem přiblížila, je adeptka na můj zadek. Ahoj. No já to dokumentuju, dokud máme kosti. Bagáž. Kobylka. Hele, když jsme sem přišli, tak bylo veselejc. Už se to blíží. Už se to blíží. No, už. To půl s kecama nevystačí. Ahoj, panenko. Ta moje kobylka má předkus. Už měníš? No, vidíš. Ale já jsem blbá, mě to napadlo až ráno. A mě to nenapadlo. Pánové, pánové. No. Co říct? Co říct, vy? Máme se rozloučit. Hele, ty to budeš znát, já jsem vás připomínala, vy si taky neznáte písničku. Na Kavkaze jest gara, Pargaroidalína. Taky ne? To jsem měla teda nějakýho dobrýho učitele. Что ты смотришь? Takže. Tak toho bílého ne. Tak končím s filmováním. Ty mývají tak divnou povahu. No maj. Končím s filmováním, abych nevypadla z kola a měla ještě na výběr. Çantamı bir Temmuz kutlu. Já jdu ke zdi. Raději.